Rok 2018 se blíží ke konci a to je už tradičně doba křtu nového kalendáře malíře Jižní Moravy Antonína Vojtka. Kmotrem se tentokrát stal další známý muž, hudebník Petr Malásek. My jsme se s panem Vojtkem seznámili na Zlínském filmovém festivalu a vlastně se moc neznáme, protože jsme se tam viděli jednou. A on mě požádal, jednak mi ukázal ty svoje kalendáře, které dělá, a poprosil mě, jestli teda bych se taky toho nezúčastnil. A když jsem viděl tu společnost, která tam je, tak musím říct, že je to pro mě čest. To jsou samý lidi, kterých mám rád a kterých si vážím. Takže proto jsem tady a snad panu Vojtkovi tady svojí přítomností neudělám moc velkou ostudu. A těším se na to. A co se Břeclavy týče, já jsem tady byl nedávno, my jsme tady měli koncert, tady hned vedle v kině Koruna a já si myslím, že Moravské město nemůže být špatný, takže vždycky tam, kde je víno, tam, kde je slivovice, tak tam se dobře žije, takže my jezdíme všichni hrozně rádi, ještě notabene do tohohle kraje, který je opravdu tím vínem znám. A teď pokřtíme kalendář. Ano, můžete ho. Trošičku pocinta a přičuknout si na zdraví a na zdraví vám všem a čím je. Písnika čekal, jiná růža, tebi nebylo. Ty slova chodí svobodě, jak ta rýša v čistej vodě. Ty si vodíš tu strom zelený, tebě nebylo. Je to styl, který mám rád. Já mám rád takový ten lehký naivismus v umění. A jak říkám, my se ještě moc neznáme, ale já doufám, že to napravíme všechno a že si to dílo podrobněji projdu. A mám dokonce slíbeno, že si jeden obrázek můžu vybrat, tak na to se moc těším. Zaplněná Břeclavská synagoga si tak opět užila skvělý program a přišli například i žáci Antonína Vojtka, co mu jeden z nich vzkázal. Jsem rád, že jsem se zúčastnil této překrásné akce a stále vzpomínám jako váš bývalý žák v Bustopečích na období, které jsme spolu prožili, já jako žák, vy jako výborný pedagog. Naše cyklistické výlety do okolí Palavy, okolí Die, které se pod tleze staly námětem pro vaše obrazy. Nádherný výlet do Jeseníků, desetidenní cyklovýlet. To jsou věci, na které se celý život nezapomíná. Děkuji vám za tyto vzpomínky a přeju vám hodně štěstí, lásky, hodně krásných námětů a hodně takových akcí, jako jsme prožili dnes.